dvakrát a navážu na ty dvě předřečnice. Já jsem se taky smrti bála. A byli jsme, zemřel někdo ze shromáždění, ze sboru našeho, a já vím, že jsem šla poslední ze hřbitova a přišla jsem domů a doma nikdo. A nás doma bylo 7. To byl tak strašný strach, kde jsou, že určitě už si je Pán Ježíš vzal a já jsem tam zůstala. Ale protože já jsem byla takový, nevím jestli diplomat, neumím to správně nazvat, tak jsem se modlila, aby Pán Ježíš nepřišel dřív, než já ho přijmu. Já nevím, kolik mi bylo, asi 6 roků, nebo kolik. No asi 6, protože jsem potom uvěřila v 11. Ale velice jsem ho prosila, Pána Ježíše, aby nepřišel dřív, dokud já ho nepřijmu. Na těch pozvánkách, které jste dostali od Evy, tam ty pozvánky zněly, že nemáme se bát být vzorem. Je to uvědomit si, že jsem vzorem, je, myslím, že trochu svazující. Protože nejlépe je žít tak, jak se mě dobře žije, dýchá a tak, a ne uvědomovat si, pozor, teď se tvářím špatně, teď bych se měla usmívat, teď, já nevím, mám rozcuchaná nebo něco takového. Možná, že je trošku svobodnější si říct, že budu příkladem, ne vzorem. Aspoň mně se ten vzor zdá tak příliš náročný, být vzorem. My žijeme v nějakém prostředí mezi lidmi a vzájemně na sebe působíme, kladně i záporně. A já bych byla ráda, kdybyste trochu se mnou spolupracovali a chtěla bych se ptám se, kdo vám byl vzorem, ať dobrým nebo špatným, ve škole, v dorostu nebo mládeži, ve sboru a v Biblii. Přihlasíte se sami, nebo vás mám nějak vyvolávat? Většina lidí, kteří umí naslouchat. Že přitahovali a byli vzorem. Byli vzorem. V jakém věku? Ze sboru lidé, kteří umí naslouchat a jsou vstřícní, jsou vám vzorem. No, to je projev přátelství a takové empatie. No, kdo vzpomínáte na nějakého dobrého učitele? Ve škole, ano. No a proč na něho vzpomínáte? V čem byl příkladem? V čem byl dobrý? Dobře ovládal tu látku, kterou vás měl naučit. Čili měl k vám vztah. Snažil se, aby získal vaše sympatie pro ten předmět, který vás chtěl naučit. Ano. To je dobrý příklad. Zajímavé. No vidíte, to jsou dobré inspirace pro učitele nedělních škol zrovna. Takže to je dobrá vzpomínka ze školy. Takže příkladem byl učitel.
Kdo vám byl příkladem z vašich vrstevníků, třeba tak ve věku dorostovém nebo mládežnickém? A proč? Nikdo jste nikoho neměli? Nějakého kamaráda, na kterého vzpomínáte z nějakého důvodu? Já jsem měla, to byl můj bratranec, on byl takový vynalézavý, dělal si bunkr. Tak vynalézavý, že byl podnikavý, bratranec byl podnikavý a své nápady uměl zrealizovat. To je taky dobrá vlastnost, příkladná. Kdybychom tak uměli své dobré nápady realizovat, že? A ještě tak v termínu. No a ve sboru, kdo je vám příkladem dobrým nebo špatným? Co hodnotíte? No všichni nemusíte jmenovat, ale chtěla bych tu konkrétní vlastnost. Já hodnotím, že to, co ty lidi řeknou, tak to žijou. Že jako opravdu to vidím na jejich životech. Jako, že ani nemusí mluvit a bo člověk ví, že to, co mluví, tak jako je pravda. To je krásný příklad. Že je v souladu to, co mluví, to žijí. Taky žijí. No, výborně. No tak to je běžný průběh té skupinky. Mě zajímají takové ty konkrétní vlastnosti nebo skutečnosti, abychom si uvědomili, v čem kdo může být vzorem. Už jsme tady měli, má nápad, je podnikavý a zrealizuje to. To, co mluví, to taky žije. To, co učí, to dobře zná. Jo, to jsou dobré příklady, které nám mohou sloužit jako příklad, že? Co slibuje, že splní třeba, to je ten A co slibuje, taky, že splní. To je taky při... A ty někoho takového znáš? Tak to je dobře. tak to je dobře, buď ráda. Ne každý umí být empatický a vžít se do vaší situace, aby ji pochopil a s vámi starost nebo radost nesl. No to je taky příkladné. No tak jsme si probrali ty příklady a teď bych byla ráda, kdybyste řekli, kterou osobu z Bible máte jako příklad. Josef, proč? Egyptského Josefa. To, jak přes tu víru v Boha se zachránil celý národ. Tím, že byl, že byl takový, jaký byl. Mm-hmm. No, mně se ten Josef taky velice líbí, protože je tam napsáno a požehnal Hospodin domu toho egyptského pro Josefa. Čili, když je nějaké věřící dítě, věrné Pánu Ježíši ve škole, tak tu třídu může Pán Bůh požehnat kvůli tomu děcku, které tam je. A na vašem pracovišti může být požehnání, protože jste tam vy. Protože Hospodin požehnal domu toho egyptského pro Josefa. Ještě někdo má nějakou osobu biblickou? Noé třeba, protože stavěl loď, přestože všichni myslí, že je blázen a to je velice těžký, jako když jsou všichni proti vám a vy jedete za tím svým cílem a A do té doby nepršelo. Takže to jsou pak lidi činu a odvážní, že no skutečně teda, kdybychom my v naší situaci tak jednali, jo, dělali něco, co vůbec nemá důvod žádný, protože nikdy nepršelo a stavět loď, no,
a 120 let, tak to skutečně by málo kdo z nás absolvoval. Zapřeli dříve do ústavu, než byste to dostali. No, i tak je možné. No, ještě někdo nám chce říct nějaký biblický příklad? No, proč? Ano. No a on to uměl i současně, protože obsluhoval toho krále, naléval mu víno a přitom se modlil. A nevadilo mu, že na jeho tváři to bylo poznat, protože ten král na jeho tváři poznal, že má starost a ptal se ho, co se děje. Ano, Nehemiáš je taky dobrý příklad. Takže když my se máme bavit o tom, že máme být vzorem, ať jsme vedoucí nebo vychovatelé nebo rodiče, tak chtě nechtě jsme vzorem. No a teď jsme si zopakovali, v čem tím vzorem můžeme být pro ty lidi, kteří jsou kolem nás. A vy máte tady Bible? Kdo má Bibli, můžu poprosit? Nový zákon. Já řeknu teď 3 citáty, nebo 5, a přihlaste se, kdo si ho vezmete, jo? Kdo se najde, kdo si najdete. Jan 13:15. Zdvihněte ruku, kdo to najde? Jan 13:15. Dobře. 1. Korinským 1:11. Dobře. Židům 12:1. Dobře, Židům 12:1. A ještě prosím, 5. Mojžíšova, 6. kapitola, 7. verš. Tak starý zákon tady nikdo nemá, to nevadí. Tak 5. Mojžíšova, 6. kapitola, 7. verš. No, tak si to najděte, já vám řeknu ve vhodnou chvíli, kdy se můžete zapojit do hovoru. My jsme si teď povídali o tom, kdo je nám příkladem mezi lidmi a čím. Kdo je nám příkladem z biblických osobností, které známe, a čím. A teď si můžeme přečíst Jan 13:15. Dal jsem vám příklad, abyste se chovali, jako jsem se já zachoval k vám. Mm-hmm. A kdo to říká? Pán Ježíš, když umýval nohy. Pán Ježíš, když umýval nohy učedníkům, tak říká, dal jsem vám příklad, abyste, jak to je tam? Abyste zachovali, abyste se chovali, jako jsem se já zachoval. Mm-hmm. Myslel tím tu fyzickou činnost? Domníváte se? Prosím vás, neodcházejte, když se něco zeptám, tak neodcházejte, zůstaňte tady a odpovídejte mi, jo, když už jsem teda přijela. Má to význam symbolický, protože to bylo projevem pokory a ponížení. To byla práce pro sluhy a pro služebníky. Když přišel někdo z daleka nebo i zblízka, ale s zaprášenýma nohama a unavený, tak pro ně bylo velkým občerstvením, když mu někdo nohy umyl. A to nám dal Pán Ježíš příklad. Myslím, že každá z nás máme příležitost něco takového provádět v prostředí, ve kterém se vyskytujeme. Vůbec k tomu nepotřebujeme ani lavor, ani vlažnou nebo teplou vodu s ručníkem.
Ale je potřeba si uvědomit, že v této situaci ten člověk je unavený, zaprašený a potřebuje trochu projevit lásky, abych mu uměla nohy. Ho to osvěží a bude fit. Další verš je 1. Korinským 1.11. To měl být apoštol Pavel. To se omlouvám. Tam je o tom, komu se kdo hlásí. Není si teda polostal Pavel. Já jsem hledal ten verš. Pavel říká, následovníci moji buďte, jako i já Kristův. Pavel byl příkladným a známým člověkem. Můžeš to jeho najít? Následovníci moji buďte jako i já Kristův. Třeba, nebo to, v té 1. kapitole by to někde u toho Korinský mělo být. Pavel byl známým člověkem. Všichni o něm věděli, že následuje Krista. A on mohl klidně říct, následovníci moji buďte. A dělali by dobře, kdyby následovali Pavla. A hodně lidí takových velikánů, kteří se různá světová náboženství založili, to tak dělají. Moonisté, nebo ta paní, co je u základu církve Adventistů 7. dne, vyzývají následovníci moji buďte. Ale my nemáme být následovníci Pavla, my máme následovat Pána Ježíše, tak, jak to dělal Pavel. V tom má nám být Pavel vzorem. A Židům 12.1. Proto i my, obklopeni takovým zástupem svědků, odhoďme všechno přítěž i hřích, který se na nás tak snadno přichytí, a vytrvejme v běhu, jak je nám uloženo. A ještě další verš. To stačí. Máme oblak svědků. Jak si představujete ten oblak svědků, který máme? Představujete si to někdo nějak? Jak? No to jsou lidé, kteří s Pánem žili a už zde nejsou. To je oblak svědků. No a máme následovat je, nebo co máme dělat? Jejich víru. Máme následovat jejich víru. Protože každý člověk může zklamat. A takové zaškobrtnutí v tradici a v povídání lidském se trvá déle, nebo vydrží déle, než nějaká chvála, nebo nějaké dobré skutky, které ten člověk dělá. Když je někdo žije dobře a poctivě a spravedlivě, tak se to od něho čeká a ani se o tom nemluví. Ale když náhodou někdy zaškobrtne, tak si to pamatují v dalekém širokém okolí a opovídají to ještě třetímu pokolení. Takže tak my to dělat nemáme. My máme nás nedívat se na to, jestli třeba náhodou nezaškoprtl, ale máme následovat jejich víru, oblak těch svědků. A znáte někoho ze sester nebo z bratří u vás ve sboru nebo v rodině, kteří už nežijí mezi námi a kteří jsou vám příkladem víry? Zkuste zalistovat v paměti, jestli někoho já takové. Já jsem na filozofické fakultě věřícího profesora, který vzhledem k tomu, že byl blízký kamarád mého otce, tak nějak prostě byl otevřenější ke mně jako svému studentu, než by normálně, a zvláště za komunistu mohl.
prostě vlastně jedna z věcí, která byla docela odkud, já jsem tehdy nebyl znovu zrozený, když jsem jako chodil do kostela, ale prostě přišel do hodiny a ten učil nás celých 5 let a prostě do té místnosti padl pokoj. A já jsem prostě říkal, tohle to jako, jsem si tehdy tak říkal, tak jako, kdyby to tak šlo jako bez té víry, aby ten pokoj bych teda jako chtěl mít, teda jako. Ale on byl, na té fakultě byl takový prověrný po 68. Tak tam bylo asi 83 věřících, jakože. Ale jenom 8 nezapřelo víru. On byl jako jeden z nich a stálo ho to vlastně trvalou smlouvu, takže učil bez dekretu, ale protože byl tak dobrý, tak se tam jako nechali. A to ke mně teda dodnes mluví. Tak to je svědectví. A ještě si troufl říct, několikrát, Jarku, stejně to poznáš, není cesty jiný než Ježíš. Tak to bylo odvaha. To bylo odvaha a ještě říkal, víš, jako mezi náma, jako, když komunisti řeknou, že není Bůh, vede to snad k tomu, že on přestane sám od sebe existovat. Tak to je krásné. A on ještě to jenom, aby jako, tak bych to odlečil, katolický pan profesor seděl tady s tímhletím evangelík na komunistický schůzi a ten katolík se nakonec tady k tomuhle profesor evangelík a říká, to je neuvěřitelné, čemu ty nevěřící musí věřit. Ano, tak to s ním souhlasím. Já si myslím, že moje víra proti tomu, čemu věří oni, že se to všechno tak samo od sebe a tak chytře, to skutečně před nimi smekám, před těmi ateisty. To jako, ano. No, a tak teď můžeme pokročit trošku dál. Tak jsme si popovídali trochu o tom příkladu. Je dobré si to tak konkrétně říct. Kdo mě byl čím, v čem příkladem? A že příkladem je nám uveden Pán Ježíš a že ho vybízí nás, abychom ho následovali v tom, co dělal. A že máme i mezi lidmi dobré příklady, že máme se řídit jejich vírou. Všichni lidé, kteří žili, žijí a budou žít, tak žijí v nějaké době, v nějakém prostředí. Prostředí, které má zákony, má zvyky, má různé priority. U nás třeba děti musí chodit do školy, ale víte, od kdy děti musí chodit do školy? To vymyslela Marie Terezie. Tu taky obdivuju, protože tam měla 16 dětí a přitom měla čas, nebo nevím co, měla čas vládnout a přitom mít děti, nebo mít děti a přitom měla, jo, to nevím co, jak to měla, ale zvládla všecko. Tak jde o ty priority. Každá doba má nějaké priority, má nějaké zákony a má nějaké zvyklosti. A ty se mění. Nemůžeme říkat, že nějaká doba byla lepší nebo horší. Prostě každá doba byla jiná. Pro nás je dobré, když si uvědomíme, že ty doby se mění a s nimi všechny souvislosti. Třeba dřív obdivovala jsem nějaké misionáře, moravští bratři vypravěli někam do Afriky, a ti misionáři měli nachystanou loď v přístavišti, vycházela tady z Hernhutu, z Ochranova, do přístaviště, tam na ně čekala loď a tam někde, kam je dovezla, tam už taky na ně čekali a na to první vybavení působení v té době. Poštu neměli, mobily neměli, jestli používali holuby, nebo nevím, jak se to mohli dělat, že všechno trvalo strašně dlouho, ale co se domluvilo půl roku dopředu, tak platilo. Nevím, jaké máte vy zkušenosti s SMS-kou. Já tomu říkám SMS-ková doba, protože ve středu mám na příští týden prázdný diář. Ve čtvrtek se to začne plnit, a v sobotu vím, že ten příští týden bude pěkně našlapaný. Jo? Protože to je SMS-ková doba. Pořád je všecko jinak, pořád se všecko mění. No,
A my tady v této době žijeme. Vždycky věřící lidé jsou ovlivněni tím prostředím, ve kterém žijí. I my jsme ovlivněni tou dobou, ve které žijeme. Ale učí nás to slovo Boží. Pán Ježíš nám dá ve slově Božím jsou pravdy, pravidla a zákony, které platí kolik tisíc let? Nejméně dva. Nejméně dva. Ale ty starozákonní zákony, jak kdyby dneska platilo desatero, tak nemusí mít zákoník náš, já nevím kolik paragrafů, přes stovky paragrafů, že, a dalších odstavců a vysvětlovacích všelijakých připomínek. Kdyby se řídili desaterem. Takže my žijeme v takové, říkáme tomu rychlá doba, ale neměli bychom se jí nechat až tak příliš ovlivňovat. Protože pro nás platí trochu jiné zákony a jiná pravidla. Říkám, že pro nás platí trochu jiná pravidla a jiné zákony, i když my v tom prostředí žijeme. Ještě k tomu desateru, tam přeci jen Mojžíš měl nějaké dovysvětlování, ještě samozřejmě ty pátý Mojžíšové, tak dále to čtete, že dá pro rodinný život, jo. Tak dále, čili to rozvíjel to desatero, že to nebylo jenom takhle holý. Rozvíjel, ale v zásadě ho neměnil a ty doplňky byly v souladu. Myslím, že jeho právníci nemuseli se odvolávat vrchní soud na nejvyšší soud a tak, že ty výsledky byly. Ale určitě musel řešit, protože mu to dalo hodně starosti a hodně práce. Byl unavený z toho souzení těch několik set tisíc lidí. A taky víte ten celý jídro, že ho Mojžíšův, jak mu radil, jak mu radil na ty... No. Potřeboval pomoc. Ano. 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 Děkuju za připomínku. Teď mám ještě jednu otázku. Církev jako taková je záležitost jednotlivců nebo kolektivní? Jak se vám jeví církev? Měla by být kolektivní? No, má ještě někdo nějaký jiný názor? Co jednotlivci? Rodina, že jo, jako by větší rodina církev. V podstatě, to tak beru. Nebo já jsem chodím jako do rodiny. Do církve, ale do jednou rodiny. No, protože nějaký verš se vám vynořuje? Na to štol Pavel, to přirovnává k tělu, tak když se hlava, my jsme údy. My jsme údy těla. A ještě? Jan 3:16. Tak Bůh byl vlastně, aby každý, kdo mě věří, nezahrnul a měl život věčný. No ale tam může být každý zase, tam je solista každý, tam není vyjádřený ta společnost. Je nyní synové Boží jste, ale ještě se neukázalo, co budete. Tady o tom na tu církev jako na kolektiv se ptám proto, že naše současná doba podporuje kolektivní činnost nebo upřednostňuje jednotlivce. Teď je každý sám za sebe a nejenom to, každý má pravdu a už odmala zná svoje práva. O povinnostech to je až jako
trochu upozadený. Každý zná svoje práva. Každý je jeho svobodu musí všichni ostatní respektovat. A on sám se řídí teda svou svobodnou vůli a svým rozhodnutím, které je třeba, aby všichni respektovali. Chce to po nás Pán Ježíš takhle? Chce, abychom fungovali jako tělo a taky chce, abychom se jeden za druhého modlili a chce, abychom jeden druhému dávali přednost, abychom měli jeden druhého za přednějšího. A taky nás učí, abychom se měli rádi. Verš na to znáte nějaký? Miluj bližního jako sebe. Tak v současné době zní miluj sebe. A o bližního se nestarej, protože ten se má starat o sebe. Jo? Takže všichni se mají starat o sebe. Takže my žijeme v době, která je úplně opačná proti tomu, co nás učí Pán Ježíš a jeho slovo. A je dobré, abychom si to uvědomili v tom kontextu, že máme být příkladem. Máte děti v rodině, možná někdo je učitel nedělní školy, možná je učitel někdo dorostu nebo chodí do mládeže. A tam se setkají lidé, kteří přijdou ze okolního světa, přijdou z práce, ze školy, z nákupu a tam všichni hají svou pravdu, svá práva, svoji svobodu a přijde do shromáždění a teď má dávat přednost tomu druhému, má se za něho modlit, má ho uznávat, tak pouštět do dveří, tak to kluci, kteří chodí do tanečních, umí. To ví, to jsou základy slušného chování. A kdo tam nechodí, tak nemá kde se to naučit, protože ne vždycky se to realizuje třeba ve sboru. Já bych chtěla tady na toto upozornit, abychom si uvědomili, jak úplně jinak máme žít, než žijí všichni kolem nás. A přitom nemusíme to vytrubovat. Stačí, když takový jsme, jako byl ten vysokoškolský profesor, který tím, že byl a tu boží přítomnost sebou nosil, to kolem sebe šířil. A takový byl Josef, protože Hospodin požehnal domu toho egyptského kvůli němu, ne kvůli tomu Potifarovi. Ten to měl doma všelijaký, že? Ale požehnal, no, a ten Potifar si to uvědomoval, že je to kvůli Josefovi. Takže to naše svědectví může se ubírat tímto směrem. A tady Bůh věděl, že budeme žít v prostředí, které nás bude nějakým způsobem ovlivňovat, ale že máme být jiní. A to je napsáno. No, ještě bych chtěla Filipenským 2:3, kdyby někdo přečetl, tam jsou tak ještě takové připomínky. Ty to hledáš, Evo? A 1. Janova 3:18. Může někdo najít 1. Janova 3:18? Ano. Nikdy se nedejte vést soupeřivostí nebo ješitností, ale raději žijte v pokoře. Važte si druhých víc než sebe. Ať si každý nehledí jen sebe, ale také druhých. Smýšlejte tak, jak smýšlel Kristus Ježíš. Tak to je laťka.
snadno k zapamatování, Filipenským 2:3. Řekneme si to všichni? Filipenským 2:3. Filipenským 2:3. No a 1. Janova 3:18. Synáčkové moji, nemilujme slovem ani jazykem, ale skutkem a pravdou. Milujme skutkem a pravdou. Řekl ekumenický překlad, vždycky nemluvíte pouhým slovem, ale opravdovým činem. Jo? Mm-hmm. To, z kterého zdroje to má? No, to, ano, to je kralická, ano. Ale opravdovým činem. Je to náročné, ale Pán Ježíš nás teda učil i svým příkladem. A Pán Ježíš i činil, i učil. Nejenom, že učil. On učil a činil. My máme někdy snahu, ty svěřené děti, a ty, kterým máme být příkladem, tak poučovat. Jim to vysvětlovat. A zvlášť v poslední době, to říkám rodičům, je to zcela marná záležitost, že v současné době děti nejsou napříjmu, když se jim vysvětluje něco logicky. Budeš-li, já nevím, poslouchat, tak něco. Je to nezajímá. Oni teď chtějí a chtějí něco zajímavého prožít. Že to je nelogické, nebo že ty výsledky jsou problematické, s tím nepochodíte. Takže Pán Ježíš i činil, i učil. My máme kolik rukou? Dvě. Můžeme činit a učit. Kolik máme noh? Kdybychom skákali po jedné, tak bychom třeba jenom učili. Jsou takoví lidé, kteří se jenom se v uvozovkách jenom modlí, ale když mají pro někoho něco udělat, tak je to nenapadne. Musí jim to člověk napovědět a ne vždycky se setká s pochopením. Může být na křesťanských společenstvích, jo, že se tam debatuje, povídá, a pak kdo bude mít to náhodou. Ano. Ona je potřeba, aby byla i Marta, i Marie. A jsou takový křesťané, kteří trvale skáčou po jedné noze. Pán Ježíš i činil, i učil, a my máme taky jednat tak, abychom nemluvili jenom, ale abychom činili, abychom nemilovali jenom jazykem, ale skutkem a pravdou. Tím jazykem pravdou, mluvili pravdu, a skutkem, to je ta druhá ruka nebo ta druhá noha. Tak je dobré si dávat pozor, abychom nebyli kulhaví, protože by nám nepomohla žádná hůlka. Na to není hůlka. To buď to někdo je kulhavý, anebo teda kulhavý není. Ale může na tom pracovat, si to trochu odnaučit. Vrátím se k tomu připodobňování. Toto není něco, že byste byli, že by vám pomohlo, abyste byli v současné době in. Když budete i činit, mluvit pravdu a pravdu dělat. A když budete teda milovat skutkem a pravdou. A když budete milovat jedni druhé. A Pán Ježíš nám k tomu dává ve svém slově výbornou radu. Buď příkladem věrných v řeči, v lásce, obcování a v čistotě. Ptali jsme se na to, že máme být, nebo začali jsme uvažovat o tom, že máme být příkladem, že máme být vzorem, že máme být příkladem, tak je to zhrnuto třeba i v tom, že máme být příkladem v řeči, věrných v řeči, používám kraličtinu, v lásce, v obcování a v
čistotě. Taky vůbec nebudete in, když budete takhle jednat. Ale tím svým životem budete dělat radost Pánu. A ještě mám na mysli jeden verš. A teď mě to uteklo. Proměňte se obnovením mysli své. Jak to začíná? Ne. Nepřipodobňujte se. Toto je ten základní verš. Nepřipodobňujte se světu tomuto, ale proměňte se obnovením své mysli. Někdo to bere tak, nemám se připodobňovat světu, tak budu chodit oblečená jako z konce minulého, předminulého století. Tak to zůstalo možná v klášterech, se oblékají tak, jak se oblékali ti jejich zakladatelé. Někdo se nepřipodobňuje světu, že si třeba nekoupí televizi nebo něco takového. Domníváte se, že to je ono, nepřipodobňování světu? Prosím? Není to pravé ořechové. Není to to pravé ořechové. My bychom, někdo, no, pan Ježíš jezdil na oslu, ne v Mercedesu nebo ve Fabii. Tak kdyby někdo to bral tak, že se nemá připodobňovat světu, a bude chodit oblíkaný jako v předminulém století a bude odmítat technický pokrok, no tak pak může jezdit na oslu. A nejezdit vlakem, ani tramvají. To jako by všecko bylo v rozporu, že se připodobňuje světu. V tom by bylo teda pěkný kus pokrytectví, že? Ale tam je háček. Nepřipodobňujte se světu tomuto, ale proměňte se obnovením své mysli, je v kralickém textu. Nevím teda, jak by to bylo v tom ekumenu. Ten citát, já ho teda taky nevím, ale myslím, že to je neupřímně. Najdi to, Eva. Proměňte se obnovením, obnovením tam bude, myslím. Jak si představujeme to obnovení? Víte, Bible je hodně tam příkladů, hodně je plastická, hodně to, ale velmi často si to musíme představit konkrétně. Ten příklad musíme konkrétně vidět. A když máme tam napsané, že se máme proměnit obnovením mysli, tak si to musíme říct česky, abychom teda věděli, co máme udělat, když se máme proměnit obnovením mysli. Proměňte se obnovením mysli. Nepřipodobňovat se světu. Já tomu rozumím tak, že můžu vypadat jak všichni ostatní, až teda na to, že bych měla chodit oblíkaná slušně, ne jak je teďka velice moderní, ale ten vztah těm věcem, k majetku, ke kariéře, k titulům, k pozici, ke slávě, mít proměněnou mysl. Ta proměněná mysl říká něco o našich prioritách. My žijeme v nějakém prostředí, které nás nutně ovlivňuje a ovlivňovalo vždycky. My nejsme vzati ze světa, žijeme ve světě, ale máme v něm existovat s proměněnou myslí. A pokud někdo pustil Pána Ježíše do svého srdce a nechal si srdce kamenné vyměnit za srdce masité, tak s tím by měla souviset taky proměněná mysl. Ale nevím, jestli to už není na naší zodpovědnosti, protože Pán Bůh se dívá na to, co my chceme. Budete-li mne milovat, i budete-li přikázání, bude moje ostříhat, když mě budete milovat.
podle toho poznám, že mě máte rádi, že mě milujete, když ostříháte moje přikázání. A jsme zase na začátku, u těch priorit. Našla jsi to? Takže Efeským 4:23. Obnovujte ducha své myslí a oblékněte se do nového člověka, stvořeného k božímu obrazu, plného spravedlnosti, svatosti a pravdy. Je to ono? Nebo není ono? To není ono. Já jsem se Římanům 12. Jo, ano. Římanům 12, někde ze začátku, první nebo druhý verš. Ale toto je taky o tom... Římanům 12:1. Vybízím vás, bratři, pro boží milosrdenství, abyste sami sebe přinášeli jako živou svatou Bohu milou oběť. To je vaše pravá bohoslužba. A nepřizpůsobujte se tomuto věku, nýbrž proměňujte se obnovou své mysli, abyste mohli rozpoznat, co je boží vůle a co je dobré, Bohu milé a dokonalé. To je výborný. To je ještě ten druhý. Římanům 12:2. Prosím ještě jednou, pomalu, ať to všichni dobře slyší. A nepřizpůsobujte se tomuto věku, nýbrž proměňujte se obnovou své mysli, abyste mohli rozpoznat, co je vůle Boží, co je dobré, Bohu milé a dokonalé. Výborně. Takže Bůh vás říká na základě milosti, která mluví. Takže to je druhý verš, který si budeme pamatovat. Římanům 12:2. Římanům 12:2. Ještě jednou. Římanům 12:2. A ten, co už umíme, ten byl... Filipenským 2:3. No výborně, já kdybych měla odměny, tak rozdávám. Takže tím bych vám chtěla popřát hodně úspěchů v tom, abychom byli příkladem těm, kteří jsou kolem nás doma, i na pracovišti, i ve škole. Je to úkol, který nám dává sám Pán Ježíš. To není nějaký výmysl. Tím si neděláme čárky, co je církev, která zakládá na dobrých skutcích. Jenomže taky na jednom místě napsáno, že jsme stvořeni k dobrým skutkům, které nám Bůh připravil, abychom v nich chodili. Takže kdo Pánu Ježíši patří, nebude nikdy v plusu, na nejvýš na nule. Jo? Protože jsme stvořeni k tomu, abychom chodili v dobrých skutcích, které nám připravil. Když žádný nevynecháme, tak jsme dobří a máme nulu. Jinak je to samý mínus. To je dobrý si trochu uvědomit a můžeme každý den se na to ráno připravit, ať nám je Pán Bůh, která ukáže tak, ať hodně zapackáme, a večer to spočítat. Takže máme být dobrým příkladem. To Pán Ježíš po nás chce a sám nám dobrým příkladem je. A mohou nám v tom pomáhat verše Filipenským 2:3 a Římanům 12:2. Aby to... A ještě, když máme na mysli ty děti, které určitě všem maminkám a babičkám leží velice na srdci, tak trochu z pedagogického hlediska je důležité, čím učíme děti nejvíc? Tím, že jim... Příkladem. Malí děti vůbec nerozumí tomu, co si dospělí vykládají, jsou pod stolem a hrají si, ale mají všichni uši jako slon a co si ti velcí vykládají? A oni z toho pochopí, o co těm velkým jde. Nerozumí tomu, ale pochopí, o co jim jde. Jako malý děcko pozná, jestli ho máte rádi, nebo jestli to filmujete. To 100% děcko pozná. Žádnou habaďuru na to nejde, na něho nejde nahrát. Takže svým příkladem, malé děti. A samozřejmě vím, vysvětlujeme, ale každá maminka ví, že příkladem se malé děti učí. A potom je věk těch školáků, mladších a starších třeba, kteří sbírají vědomosti. A v té době se mají učit verše a můžeme jim nějaké poučky dávat a vysvětlovat, zdůvodňovat trochu. Ale potom, až jsou puberťáci, je zbytečný cokoliv vykládat. Jen příklad.
příklad, kdy slova a činy jsou v souladu. A to jsme si taky říkali. Máme dvě ruce, dvě nohy, slova a činy musí být v souladu. Jinak každé svědectví je pro ty puberťáky zbytečné, ba naopak kontraproduktivní. A oni nám to dají vyžrat. Myslím, je dobré, když děti se rozhodnou pro Pána Ježíše už dřív, před tou pubertou, aniž by... Protože oni vědí, co by mělo být, aby to nežije. Aniž by teda byli do toho nuceni, nebo nebyl by to výsledek nějaké citového násilí, to rozhodnutí. Ale když je to upřímné rozhodnutí, tak Pán Ježíš si to svý dítě potom pohlídá a i když zabloudí, tak ho pak dofackuje. Jo, já mám tu zkušenost, že když někdo jako dítě uvěřil a potom se třeba nějak zatoulal, následoval špatný příklad, nebo věřící mu byli špatným příkladem, nebo nezvládl nějaké životní problémy, o to zapackal, tak ho Pán Bůh přivedl zpátky, protože jemu se nikdo nestratí a z jeho ruky nikdo nemůže vytrhnout. Leda by to byl hřích proti Duchu Svatému. Jo? Takže to je moc dobrý, protože potom ta puberta, to je velice složitá záležitost. Ale v nedávném povídání z TVR jsem poslouchala, víte, kdy člověk nazbírá nejvíc moudrosti? Od 17 do 22. A tobě jsem to už prozradila. V tom věku od 17 do těch 22 až 25 let. Vyprávěl to tam nějaký psycholog, že to jsou lidi, kteří se jim otvírají obzory, už trochu rozumí světu a jsou vnímaví a nemají ještě starosti o rodinu, o kariéru, o zajištění, nezhání byt, nešetří na byt a tak prostě ještě jsou vnímaví vstřebávat vědomosti a srovnávat si to všecko, nasávat. A potom v životě si ověřují, co si zapamatovali, jestli a staví na tom dobře. Takže to je velmi důležitý věk. Proto, abychom my jim byli příkladem a nemátli jim cestu, kterou oni mají nastoupit. A k tomu je ještě jeden výborný verš, 1. Timoteova 4.12. Nikdo, ať tě nepodceňuje pro tvé mládí, naopak buď pro věřící příkladem ve slovu i skutku, v lásce, víře a čistotě. To je nový překlad. Já to mám, buď příkladem věrných v řeči, v lásce, v obcování a v čistotě. To je to věrných v řeči, buď pravdivý. No. Nikdo, ať tebou nepohrdá, protože jsi mladý, ale tě budou věřit buď vzorem řeči. Ano, takže to je bez ohledu na věk, máme být příkladem věrných v řeči, v lásce a v čistotě. To by bylo všechno, co jsem měla vám vyřídit, nebo co jsem se domnívala, že souvisí s tím názvem té věrnosti. Má někdo nějaký dotaz? Chce se něco někdo zeptat? Že to je značka ideál, o čem jsme se tady bavili, že? Ale víme, jak jsme nedokonalými bytostmi a že právě ti pubertáci a ti děcka, kteří znají stav žádoucí, protože jsou v Kristu a už něco vidí o Bibli nebo náboženství a teď to srovnávají s tím, jaký jsme, takže nám to pěkně naservírují taky občas. Jo? A Halí k tomu říká druhý dech víry, že vlastně oni si i přes tu naši kritičnost nebo učí nám kritičtí, že si přijdou sami ještě Kristovi, že je to neodradí, ten náš špatný příklad.
já jsem toho Halíka taky toto slyšela a myslím si, že je to dobrá věc. To se ale zvlášť týká dětí věřících rodičů. Když někdo vyrůstá v rodině věřících lidí a odmala slyší Pán Ježíš a má tě rád a všechny tyto teorie a, tak si to potom chce vyzkoušet. Dávám tomu takové přirovnání, když nikdo neměl nohu v sádře, tak neví, jak to je chodit bez gipsu. Jo? Když někdo prostě byl celý zdravý a pořád si takhle tancuje, tak no prosím tě, naděláš, máš jednu nohu v sádře nebo ruku v sádře, no však ti už za měsíc sundají. Ale kdo teda měl nohu v sádře od paty až po kyčel 2 měsíce a potom chodí bez ní, tak si to umí povážit. Ty lidi, kteří přijdou k evangeliu ze světa, tak si dovedou uvědomit ten rozdíl. Ty děti, které vyrůstají v tom věřícím prostředí, ten rozdíl nemají tak markantní. A je to spíš taková zvyková zbožnost a záležitost hlavy. Ale Pán Ježíš chce naše srdce. Je hodně lidí, zvláště druhá a třetí generace ve sborech, kteří tu víru mají v hlavě. Ale Pán Ježíš říká, dej mi hlavu svou. Pán Ježíš říká, synu můj, dej mi srdce své a oči tvé cest mých, ať ostříhají. Pán Ježíš stojí o naše srdce. Samozřejmě, že k tomu musí být hlava taky, ale na prvním místě je to srdce. A ta hlava až potom. A ty děti, které v tom vyrůstají, tak to mají všechno v hlavě a do toho to odevzdání toho otevření srdce, odevzdání toho srdce, ten vztah, to přijde až potom. Musí to být rozhodnutí. Není to jednoduché, protože ten nepřítel opravdu si vymýšlí finty různé a jiné, aby cestu k Pánu Ježíši komplikoval. A to je problém dospělosti, protože když ty lidi se dostanou do pozdního věku, jak to říkali ten indický mudrec, já bych nechtěl být křesťan, protože vy jste jako křemeny v potoce. Když se rozlousknu, tak jsou uvnitř suchý. Ta voda se nedostala dovnitř. Furt to je jenom jako oni žijou nedělní zbožnost, nebo žijeme, abych nemluvím. A v tom týdnu kolikrát ujíždíme na tu úroveň toho světa. A udržet to v tom levelu té neděle je problém. Ano. No proto si máme denně číst a proto máme denně s Pánem mluvit a mluvit to, co mu chceme říct, ne co někdo vymyslel už nějakou, prožil modlitbu někdo jiný v nějaké jiné situaci. Modlíme se vlastními slovy a mluvíme s ním a posloucháme, co nám chce říct v jeho slovu. To je záležitost denní a to rozpoznávání mezi tím, co k nám přichází a jako zařazovat to, jestli to je modlýho nebo ne a tak dále, abychom věděli, kde se zrovna nacházíme, protože on tenhle k nám promlouvá velmi sofistikovanými cestami. Ano, a velmi intenzivně, zvlášť v té naší současnosti je to velmi intenzivní, protože to prostředí, ve kterém žijeme, je skutečně naprosto jiné, než to, které představuje slovo Boží. Žádný individualismus, žádná pícha, žádné to, ale společenství, jeden druhého za důstojnější mějte, jedni druhým nohy umývejte, v lásce spolu jednejte, to je všecko, co teda není in. Nejsou vzorem rodiče, ale spolužáci. A když oni nejsou ve víře, takže pak je to problém, aby drželi tu linii víry. Jo. Nejsou rodiče, jsou spolužáci, to Pán Bůh zase udělal tak, že ty děti mají k rodičům vztah. A když budou vidět, že ti rodiče si jich váží a že jim na nich záleží, tak oni to vycítí. Ale rodiče nejsou autoritou jenom protože jsou o generaci starší. Už musí to něčím taky prokázat, jako ne? Tam už jenom to není ta úcta, jak za starých časů. No právě to je taky dnešní doba tímto poznamenaná, že
Mladí lidé nemají úctu ani k učitelům, ani k rodičům, ani k nikomu a ničemu mimo k sobě. Ale pokud v mládí zažili, já jsem redaktorkou časopisu Kroky, je to, doporučuji, velmi dobrý časopis, původně to byl časopis pro děti, ale rozšiřovalo se pro školáky, od 6 do 12, pak se to rozšířilo na předškoláky, máme tam 4 stránky pro předškoláky, když to rodiče s nimi čtou. Rozšířili jsme to pro děti starší, protože kdo si zvykl číst Kroky, tak to čte třeba i do 18 let, teď mě jedna rodina psala. U nás my to odbíráme dlouho, všechny děti to četly, ale nejmladšímu je už 18, takže od příštího roku nám je neposílejte. Protože i ten 18-letý tam si má co přečíst, různé hry tam jsou a tak. A tam jeden bratr, tam píše misionář Avany, nevím, jestli znáte klub Avana, to je organizace pro křesťanskou mládež, a ten v minulém článku, protože tam jsou taky články pro rodiče, teď je to pro všechny generace, a ten říká, že nejistá doba produkuje nejisté rodiče a nejistí rodiče vychovávají nejisté děti. Rodiče nemají k nikomu úctu, takže nemůžou mít děti k nikomu úctu a je to všecko na vodě. Jenomže Pán Ježíš nám postavil nohy naše na skálu a rodiče, kteří s Bohem chodí a jeho slovo berou vážně, tak stojí na skále a nejsou nejistí. A jsem přesvědčena, že jim Bůh může dát moudrost k tomu, aby moudře vychovávali své děti a ten vztah mezi nimi, aby byl správný, i když to může 2 roky vypadat nějak trochu ohroženě. Ale zase věřím, že děcka, které jsou vyfutrovaní, nevím, jak se to řekne česky, vyspaní, nebo prostě naplnění láskou moudrou, ne nějakou tou opičí, láskou, která dává a vyžaduje, tak ti to poznají a ty rodiče berou. Tomu věřím, že jo. To právo na chybu. Já si pamatuju, že v 80. letech otázka s makrobiotikou. Jo? Rodiče to přijali rozumem, začali vařit tak a tak, ale děcka prostě proto nebyli získaný. A oni si chtěli prožít to stravování, co do posuta nebo ty jejich kamarádi. Jo? Když je doma nutili k tomu, aby jeli makrobioticky, tak oni pak stejně krali čokolády samou obsluze. Jo? Protože to doma neměli, zakazovali jim to. Takže aby si tím prošli taky, pak až to třeba prožili, tak to přijali vnitřně, ale dát jim právo na chybu a nechat je v tom máchat, to je asi problém. Ano, uznat chybu svou, můžu se dětem omluvit, můžu uznat chybu svou, ale přitom nemusím ztratit glanc, přitom když se omlouvám, a od dětí přijmout taky omluvu a mít požadavky. Nechat jim to svobodu, jako nechal ten marod na tým synovi. Ano. On ho nedržel baráku pod zámkem. Ano. Nechal ať si do světa. Ano. Ještě to vštěpování. Nechceš přečíst o to vštěpování tým synům. Aha, to je správně. Tady, děkuji. To je kolik? Jo, 6-7. Já jsem ještě chtěla ten verš z 5. Mojžíšovi. Víte, co je důležité? Tak je ve slově Božím vždycky dvakrát, nejméně. Ve starém i v novém zákoně. A o té výchově je ve starém zákoně 5. Mojžíšova 6. kapitola 7. verš. Vštěpuj, to začnou od 6. Ať tato slova, která ti dnes svěřují, zůstanou ve tvém srdci, ne v hlavě, ve tvém srdci. Vštěpuj je svým synům a mluv o nich, ať sedíš doma, nebo jdeš po cestě, ať uléháš, nebo vstáváš. To se týká těch, s velkýma dětima neuléháme a nevstáváme, že? Ale malé děti dáváme spát a s nima uléháme a s malýma dětma chodíme na procházku a s malým dětem můžeme mluvit o tom, že si vážíme Boha a jak Bůh je úžasný, když takový krásný kvítka udělal a takové krásné stromy. A ty děti to vstřebávají od těch rodičů. A my je máme celým srdcem učit, a aby oni
srdcem na to reagovali. Tak, má ještě někdo nějakou připomínku nebo něco na doplnění? Ne. Tu dobu... Domnívám se, že ne, no, já myslím, že se hodiny na světový hodiny řídí Pán Bůh. A příchod Pána Ježíše na tuto zem se blíží. A nepřítel musí dělat všechno proto, aby urval, co ještě může, co nejvíc na poslední chvilku. Takže proto rozbíjí rodiny, proto je taková nespolehlivost. A víte, že ten celý svět, nikdo, ne všechny politické strany se hádají, nikdo nikoho si neváží, to není jenom v postkomunistických zemích, to je všude, to je v Anglii a všude. A všichni chtějí všechno sjednotit a přitom se každý národ dere o svou národnost a o svoje takové. My neděláme dobu. My v určité době žijeme. Kdo rád přispěje na eglou, tak může. Prosím, že byste? No, určitě přijde tisícileté království. Jo. To jako víme a to. Takže já vám děkuji za pozornost. Nechám vám tady časopis Kroky do Žďáru a do toho okolí je nikomu neposílám, abyste si to mohli rozmyslet a třeba koupit. Prosím? No. Tak můžu zakončit?